No, ta je od narození na průduškách a ty tam ty ulíš ty krápy, to držku. Jsi normální. Pokud byla mimino, tak se tam nekouřilo. Jo, ono se tam nekouřilo. To bylo mimino. Ty vole, ty jsi hulila, když jsi čekala, ty telepitomí. No to jsem kouřila, a co jako? Proč jsi si pořizovala, když je zabíjíš? Nejenom tím, co žerou. Já úplně. Ona je blá. Ty vole, ukončete to, nebo já ji tady zabiju, ty vole. Jsi řekla úplně přesně. Co já bych dala za takhle dvě malý holčičky? Ty jsi úplně p***a. Si je udělej. Já nemůžu mít děti, chápeš to? To je tvůj problém. Nemůžu. Je to můj problém. No. Ale vidím tady takovýhle prase, který se o ně rádu by jakoby stará. Já no, nevím, co s ním má prostě nic. Sociálka. No, nic, poslala jsem na ně udání na sociálku. Klidně můžeš. Nemůžu, jsem to udělala. No co? Ty co to je, tohleto.